Co podle vás vláda Petra Fialy měla udělat jinak, aby třeba v těch volbách neprohrála? Buď měla splnit to, co slibovala lidem, nebo když už to nesplnila, tak neměla tvrdit, že to splnila. Oni říkali a měli ve programovém prohlášení a měli to ve svém programu, my budeme mít prostě zdravé veřejné finance, my budeme tlačit ty reformy. Oni měli obrovský mandát, měli mandát na změnu, mohli si dělat skoro cokoliv v té zemi, protože měli tu 108 a skutečně nejenom já, podle mě jsem od nich očekával, teď se skutečně ta země změní k lepšímu, změní se ty důležité systémy. Oni tam něco odvedli. To prostě musím uznat. Hovořil jsem, důchodová reforma, skvělý, byť se teď asi zruší, konsolidační balíček, by to nebylo ideální, skvělý. Potom si člověk ale musí odpustit, říct, máme minus 271 miliard a je to mimořádně odpovědné hospodaření. To je prostě strašná chyba. Já bych byl na jejím místě i více strategický. Proč se plošně zvyšují sazby daňové, když tady máme nějaký daňový výjimky třeba? My jsme vůbec nemuseli zvedat lidem nemocenské pojištění, kdybychom zdanili tiché víno. Přesně to jsou prostě ty priority, bohužel to vláda lepila na poslední chvíli. Já si pamatuju na tiskovou konferenci o konsolidačním balíčku, kde se vysvětlovalo, proč je jiný DPH na noviny a na časopisy. Tehdy samozřejmě, že to byla chyba, ale oni to tam ani nepřiznali, že to byla chyba. Oni řekli, to je na schvál, v tom bude nějaký klíč a začali tam něco na koleni vymýšlet prostě na tiskové konferenci. To je strašná škoda. Například i ta vládní komunikace, tam to byla bída, no.